Krásný dobrý den, já vás zdravím opět s Trendy Baby. S Enilkou tady koukám, bude se mnou dneska vysílat asi. A já mám tady v ruce kočárky od značky Baby Style. Je to anglická značka a je to řada Prestige. Mají v nabídce tyto dva modely a je to vlastně takový klasický, bych řekla, jako klasický kočárek, podvozek, a pak je to takový podvozek, jakože to, co chceme, aby to bylo do terénu, aby se to dobře skládalo, aby to bylo hezky odpružený, takový to jako půl na půl, aby nám to splňovalo v podstatě to, co požadujeme, jak jakože ve městě, tak i v terénu. Já bych začala asi tou klasikou. Já si myslím, že se ty klasické kočárky teď docela vrací, že to začíná být zase se to vrací trošku, tak jak se nám vrací zvonáče, tak se nám vrací i klasiky. A ten kočárek je, tohle je prostě růžový bombonek, je to nádherný. Já nevím, jestli je to holky vidět, ono je to totiž jako v perleti. Je to taková eko kůže. A tohle je princeznovský krásný kočárek. Já, jak už jsem říkala, tak je to anglická značka Baby Style. A samozřejmě, že mají i jiné barvy. Jsou pak i klasické materiály, anebo teda tento, nebo myslím bílý, je v této eko kůži. Vy si vlastně ten kočárek kupujete tak, že je vlastně 6 v jednom, což znamená, že si vezmete, nebo že si koupíte podvozek, tam tady si vlastně vyberete buď tady tu klasiku, nebo tamhle ten, a k tomu je hluboká korba, sporták, slunečník, nánožník, taška a pusak. Je to 6? Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Tak a teď si teda detailně předvedeme ten kočárek. Já začnu třeba tím slunečníkem, protože si ho teď budu hnedka sundávat. Líbí se mi, jak ten slunečník tam je jednoduše zastandací a sundavací. Jo? Pak jako jednoduše, když to chci složit, dělám cvak, takhle si ho krásně nastavím a cvak, zase si ho takhle vyndám, paraplíčko, a můžu si kočárek krásně složit. Součástí je ta kabelka, promiň, Emilko, co jsem tě nakopla. Ta kabelka je tady přidělená takhle, že se nikdy nemotá. Někdy je to tak, že musíte tu kabelku dávat na rukojeť a ona sjíždí. A tady je to vlastně na tyhle ty úchyty nebo karabinky, nebo co, jak to mám nazvat. A super to tam takhle zacvaknete a nikdy vám to nepřikáží. Tak, to je jenom k té výbavě. Co se týká podvozku, pojď ke mně, kabelko, tak. Toto je podvozek, který je klasicky odpružený, 4 pevná kola. Opravdu tyhle ty klasické čtyřkolky jsou nejlepší, co se týká pružení. Jo, já musím říct, že já vlastně, moje dcera má 18 let a já jsem takovýhle kočárek vlastně tenkrát měla, takže pro mě je to taková nostalgie, že vlastně tady v tom, já jsem s nima odjezdila všechno, je to super i do terénu a opravdu to je takový to hezký houpání, který v tom kočárku jako je. Co je teda trošinku úskalý, tak je samozřejmě skladnice, jo? Takže sice si krásně pohoupeme, to je číslo jedna výhoda, ale už to jako není tak jako strašně skladné. Takže kdo by měl problém třeba s malým kufrem, tak nevím, jestli by to bylo to pravý ořechový, ale kdo nemá problém, tak ten kočár se takhle složí. Ale to jsou všechny ty klasické kočáry, jo? Takže takhle to. On váží, myslím, 11 kg, takže to není ani jako dramaticky těžký ten kočárek na to, že to je tahle ta klasika. Takže šup, rozložím, šup a prosím si. Tak, dám si korbičku. Tak, připravila jsem si tady metr. Ještě ukážu, ale já to ukážu na té šedivé. Ona to má i samozřejmě každá ta barva. Ale já jsem si to tady takhle připravila na té šedivé. To je totiž vychytávka, další vychytávka. Kdy vlastně máte na tomhletom krytu, který není ani na druky, ani na zipy, ani nic takového. Všichni, kdo následujete, víte, že mě to štve, tak tady to krásně takhle navlíknete. Ale pak tady máte možnost tohohle větrání, že si to tady takhle krásně srolujete. Jako docela mi to přijde fakt jako docela dobře vymyšlený. A pak ještě zase u té korbičky je vlastně důležitá ta velikost, jak si to pořád říkáme. Počkej, jen do toho tě nezašlápnu. Tak, a to je další výhoda. Jsem tady zrovna se zákazníkama teď to měřila. A fakt ta korbička je velká. Takže máme 75, šířka, pojď ke mně, 34. Jo? Takže opravdu jako velká korba.
75, ano, to už je to můžeme. Tady jsou ještě takhle kapsičky. Tam si můžete dát nějaký pití, nebo mobil, nebo cokoliv. A samozřejmě odvětrávání, jo. Takže to je tady takhle. To je, co se týká té korbičky, si myslím, také po všechno, co potřebujeme vědět. A pak v tom setu je vlastně v ceně i ten sportáček. Jo, takže já vám jenom ještě ukážu, jak to vypadá, to je růžové. Tady máme poklady, tady je k tomu ten fusák, ten vám ještě ukážu v tom šedivým. Takže takhle to vypadá. Já ho teda toho krasavce růžovýho takhle zaparkuju už. A ukážu vám ještě, jak se skládá tenhle ten druhý podvozek. A dám na to ten sporták, jo. Takže vždycky ty modely jsou stejný, jenom teď kombinuju ty barvy, abyste viděli různý ty možnosti. Tak, sportňáček, jde otočit po i proti směru. Jo, takže šup, cvak, tady vidíme ten fusak. Myslím si, že je to spíš takový jako jaro, podzim, jo. Já myslím, že to je úplně takový ten hůňáč, ale na takovýto přechodní období si myslím, že to je značka ideál, ono někdy bývá problém sehnat na ty přechodové dny ten fusáček. Takže tady už je v ceně toho kočáru. Takhle si překlopíme tu střížku a ten sportáček jde do klasického lehu. Jo, takže kdo je zastáncem klasického lehu, takhle krásně, jednoduše, nejsou tady žádný prostě pouštářky navíc nic, je to tak hladce, čistě udělaný sportovní sezení a vlastně nic víc nepotřebujeme. Jo, tak změříme si to. Tak, šup, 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 šup. 94. 94. A šířka, ještě, ať to máme komplet. Šířka 32. A vlastně ještě je tady to polohování nožiček, jo? Takže tady ještě, nevím, jestli to vidět přes tu tašku, ale tady vlastně jako čubíček a takhle to pak polohujete. A vlastně takhle to pak bude vypadat, když už to děťátko nebude koukat na vás a bude koukat do světa. Jo? Takže takhle je ten sportáček. No a já jsem se vlastně takhle přesunula k tomuhle druhému podvozku a to je vlastně taková, tak, nebo to, no prostě kombinace vlastně kočárku, že je lehký, je super ovladatelný a přitom jako terén s tím zvládnete. Je příjemně odpružený. Je opravdu, není to ani moc, ale je prostě příjemně odpružený. Je, má dokonce odpružená i přední kolečka, jo. Má chytrou brzdu. Cvak, cvak. Tady je taky docela dobrý, že můžu do košíku takhle, tady. Klárka kouká, co to všechno umí, se to líbí. Tak. No a co je na tom asi to nejlepší, to je, já myslím, že asi k tomu podvozku. Jo a dělá se ten podvozek černý, dělá se vlastně, počkejte, bílá, černá a černá z rukojetí. Takhle to je. Jo, takže můžete si vybrat ze tří podvozků. A nejlepší na tom je, že když se budu složit, tak si to složím, úplně jednoduše. Tak. A vlastně, jo a jsou to nafukovací kolečka, jo. Takhle si to krásně složím. Takže, je to kočárek, který máme celkem nově v nabídce, je to Baby Spike Prestige, anglická značka. Já teď přemýšlím rychle, jestli jsem něco zapomněla nebo ne. Neřekla jsem to podstatný, 17 990. A to je vlastně cena za všechno. Takže to znamená, že to je podvozek, hluboká korba, sporták, fusák, taška, slunečník. Jo? Tak jo, mrkněte na naše stránky, mějte se krásně.